Patrik se chce se svojí přítelkyní přestěhovat do Ameriky. On se rozhodl změnit úplně život od základu. On, který neumí 5 slov anglicky. Jeho rodiče ho mají za naivního snílka. Spíš mám strach, protože znám, jaký je. Je to nezvládne? Nezvládne. Proč zrovna Ameriku? Právě, to je ta jeho slečna. Jo. Jako ona chce do Ameriky? Ona chce do Ameriky. A, tak najednou... a on je zamilovaný samozřejmě. Jasný. Dobře. A... Už začínáte být nepříjemná tchýně. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Mně to připadlo, když nás postavil jako před hotovou věc. On si to ještě neskusil nikde, neskusil si to ani tady v České republice. Počkejte, to myslíte, že je jako ňouma? Já vám dávám teďka, co? Trošku je ňouma. Lenka je, přátelé, naším dnešním hostem v nebezpečných vztazích. Lenka tady sedí, Leni, hezký dobrý večer. Sedněte si, udělejte si pohodlí. Sluší vám to. Děkuji. Jste byla u moře, nebo někde? Ano. Jo, to je hezký. Tak to vám závidím, já jsem nebyl u moře. Nikdy neříkám svým hostům, že jim závidím, zase na druhé straně. Dneska si to dovolit vlastně trošku můžu. Pojďme teď k vám, k vašemu manželovi, potažmo k vašemu synovi a pojďme si povídat o věcech, které, mám to říct tak, že vás trápí? Trápí, určitě. Štvou? Spíš mám strach, než štvou. No. Proč máte strach? Teď máte dospělýho syna? Mám, no. A proč máte strach o dospělýho syna? Protože znám, jaký je. A jaký je? To mě zajímá teďka. Mami, napřed řekněte mi, jaký je váš syn. No, samozřejmě je úžasný, ale... To říká každá maminka o synovi. To je nejlepší. Jasný. Ale není schopný ještě takhle z vyloženě samostatného života někde v cizině. A to říkal kdo? To říkám já, protože s ním žiju 25 let. No já vím, ale je mu právě 25, mu není 15. Ano. A maminky to mají někdy zkreslený tak, jakože prostě pořád si myslí, že ten jejich synáček, a to teďka narážím, protože se dívá i moje maminka, a je mě 50 a pořád si myslí, že mi je 5, jo, což je hezký, mami, moc zdravím. Ne, maminky to tak prostě mají a to mají, je hrozně ano, hezký. Samozřejmě. Chápu, že možná je trošku ve mně, ale já ho znám a... On si to ještě neskusil nikde, neskusil si to ani tady v České republice. Počkejte, to myslíte, že je jako ňouma? Já vám dávám teďka, co? Trošku je ňouma. Je. Fakt, já myslím, že teďka řeknete, není ňouma. A maminka řekne o svým synovi, že je ňouma. No, trošku je, protože neumí některé věci řešit. Chodí si pořád pro radu k nám, nebo vždycky ho stáháme z Brindy. Ale je zamilovaný. No, je. Znáte tu jeho přítelkyni? Znám. A jaká je? Je fajn, tu mám ráda, určitě. Jasně, budete jako dobrá tchýně, jako budete, jo? Určitě. Určitě. Nebudete direktivní, jako prostě, že ne, nebo jo, nebo tak? Doufám, že ne. Tak počkejte, v čem je ňouma? Tady je ten zásadní problém. Vy si prostě myslíte, že není připravený pro život, že prostě ještě neumí některé věci řešit, že by se vlastně ještě neměl jakože usadit a neměl by být ten, který se třeba bude ženit, mít rodinu? Takhle, i na to si myslím, že není ještě připravený v 25 na rodinu, ale to není ten problém. On se rozhodl změnit úplně život od základu a odstěhovat se do Ameriky. On, který neumí 5 slov anglicky. On huplete, když si jde objednávat v Řecku, jsem mu poslala, ať si objedná sám a chtěl jakože chicken souvlaky a řekl children souvlaky. Jako, že pardon, děti tady nevaříme. No. Kdyby vidět toho kuchaře na té druhé straně, přiznám se, no tak jako, to se ale někdy stane, zase na druhé straně. No. Jako a v Americe zase, když člověk je, a vy už jste to teďka pojmenoval, já jsem pořád tu Ameriku nechával ještě stranou, že prostě váš syn chce maminku opustit 8,5 hodiny letu, ano. Prostě chce odletět pár tisíc kilometrů a maminku ztratí z dohledu a maminka nebude mít vliv a vlastně ztratí přehled.
Mami, je Facebook, jsou mobily, je ano, Skype. Ano, to... Maminka bude víc smutná než syn, ne? To určitě. Ale jde o to, že spíš mám strach o něho. Ale proč? Protože on je hrozně naivní. Já vím, ale člověk, když si něco nevyzkouší, tak to prostě to nemůže určitě vůbec posoudit, zažít. Jako... Hmm. Nemůže se k tomu postavit, té víze. Můžu se zeptat ještě na jednu věc. Kdo vlastně tu Ameriku vymyslel? Proč zrovna Ameriku? Právě, to je ta jeho slečna. Jo. Jako ona chce do Ameriky? Ona chce do Ameriky. A, tak no, najednou... a on je zamilovaný samozřejmě. Jasně. Dobře. A... Už začínáte být nepříjemná tchýně. No fakt. Já to nemyslím nějak zle, ale prostě už jste nastartovala. On tam nemá práci, on nemá bydlení, nemá nic zajištěný. No ale a... tak chce prostě působit jako chlap a jestliže ona si přeje prostě do Ameriky, no tak chce jít do Ameriky, no tak je nechejte, tak maximálně se vrátí ať z té Ameriky. Ať jedou na výlet, chci tam ale nežít. Čeho se bojíte víc, že budete sama, nebo že on bude v Americe a nebude umět ani slovo anglicky a potom se vám vrátí třeba za 2 měsíce? První taková moje reakce se měla strach o něho samozřejmě. Jasně, to je o něho. Mm-hmm. Druhá? Druhá, ano, že tu budu sama. Máte manžela? Máte pejska? Ne. Kupte si psa. Ale fakt, to je dobrý, to najednou člověk může říkat věci, které by normálně říkal synovi a vlastně to nepůsobí vůbec divně, když to vypráví jako psovi, protože pes nese všechno a všichni ostatní si potom myslí, jako, že prostě milujete toho psa a je to v klidu. Hmm. To je takový návod. Já si z vás dělám teďka trošku žbrundu, jako já se omlouvám, ale mně se hrozně líbí, jak prostě maminka má strach o svýho syna, který chce jít za velkou louži. Dneska se cestuje fakt všude po světě. Ano, ale my ho k tomu vedeme. Samozřejmě, ať cestuje, ať si jede tady do Anglie. Jasně. Ale proč takhle daleko? To není zas tak daleko. Fakt to není daleko. To je jedna pracovní doba, jako prostě. A je zpátky zase. Ano, ale nemá na to, aby jel zpátky. Jakože peníze? Třeba se mu tam bude dařit. Třeba prostě společně se svojí přítelkyní naberou nějaký jiný jistoty, jiný věci, které jsou. Jak o tom mluvíte vůbec o té Americe, když už teda přišel ten nápad? Jak vám to oznámil? No, oznámil mami, tati, chci jet do Ameriky. A to je všechno. Co udělal tak, táta? Táta to bere spíš z té ekonomické stránky, že má strach, protože zatím ho podporujem samozřejmě. Jasně, ale tak to je hezký. No, takže má strach, že on tam bude 3 týdny, samozřejmě se mu nebude dařit a pojde zase zpátky. To budeme financovat my. Takže ten to bere spíš tak z té ekonomické stránky a spíš srdíčkem. No. Jasně, a když to vezmu potom v kontextu té přítelkyně, vy ji znáte. Bavíte se s ní o tom? Znáte její plány, jako jak se věci mají? Proč ona tam chce jít? Nebo je to jenom takový, aby před svýma kamarádkama vypadala prostě líp, že má přítele, se kterým jedou do Ameriky, že se tam usadí a... To ne. Nevím její ambice. Ne. Ale on právě, aby se vytáhl před ní, tak... Tak chce. Tak chce, no. No, zavoláme teď vašeho manžela, Lukáše. Řekneme si, jak to vnímá on, potažmo, jak to berete dohromady jako rodina, co tam vidíte jako největší úskalí. A potom půjdeme v tom příběhu dál, protože samozřejmě si sem logicky musíme pozvat i Patrika. A třeba nám vysvětlí důvody, nebo naopak na druhé straně vy ho přesvědčíte, aby do žádné Ameriky nejel. A kdyby jel, tak ať jede jenom na výlet třeba. Stejně se zeptám, není to tak, jako že říká, chci jet do Ameriky, nebo pojedeme do Ameriky, ale stejně je to otázka jenom opravdu nějakého výletu, aby zjistili, jak to tam funguje, že si tam zařídí nějaké svoje jistoty, zázemí, informace. Ne, podle toho, co nám řekl, tak prostě se tam chce přestěhovat, žít. Tečka. Tak to je zvláštní. Pojďme si pozvat Lukáše. Lukáši, prosím. Dobrý den.
Posaďte se. Maminka, tatínek. Se líbí, jak už se zavedly nebezpečné vztahy a jak příbuzní, kteří si spolu rozumí, se tady obejmou, políbí, pozdraví. To je hrozně hezký. Dřív to nebylo. Zase na druhé straně je zvláštní, že příbuzní, kteří se nemají rádi, tak se pozná, že se nemají rádi. To je zase druhá věc. Vy se máte rádi. Asi jo. Tak. Asi. To vezmu úplně z jiného konce, jako byl jste svý ženě někdy nevěrný? Ne. Ne. Vy jste byla někdy svým muži nevěrná? Ne. Vůbec ne. Já jenom, aby nakonec nevykouklo, že máte v Americe další dítě, o kterým nevíte třeba, jako jo. Že by tam třeba váš Patrik zatím svým... Já mám jedno dítě, teda to vím. Tak, Patrika. Bezvadný. Rodila jste jednou. Tak, Patrik. Táto. Jaký to je, když najednou táta prostě je doma s mámou a syn oznámí být dospělý syn, že chce jít do Ameriky a maminka se vyděsí, protože si řekne, pane bože, to je strašně daleko. Říká si to stejný táta, nebo co si myslí táta? Já jsem byl možná ještě víc v šoku. Fakt, jo. Hmm. Takže máma je ta silnější. To nevím, jestli silnější, ale pro mě to bylo takový obrovský překvapení, protože máme výborný vztah a... Spoustu jsme z toho spolu prožili a čekal bych, jako, že nám to podá jakoby jemněji. To fakt bylo jako z voleje. Jako, že by chodil, tatínku, to úplně prosím ne, tě, mám takový jedno velký ale, přání. Mně to připadlo, jako, když nás postavil jako před hotovou věc. A to asi udělal. Hm? No, tak ono zase někdy je pravda, že prý nejlepší léčba je léčba šokem. Ne, jak jste si to představovali? Jako, že by prostě přišel a jenom se vás zeptal, jestli může? Ne, to určitě ne, ale kdyby se snažil nebo se na to nějak připravil, učil se anglicky, jo. Že jo? Jenom těch hodin, co jsme mu do doučování dali a neměl nikdy snahu. A najednou hráska, já tam můžu jít. On to spíš mi to připadá jako, že dovolená, no, povede se, nepovede, pohodička. Ale zase, když to vezmu racionálně, vy jste vašeho syna vychovali, to znamená, že o něm víte hodně. Přece jenom se někde musela vzít taková ta nitka myšlenek. Proč? My už jsme si to říkali, že to je jeho přítelkyní. Na druhé straně zase pořád proč, protože... My jsme ho vždycky podporovali v tom, aby cestoval. Mm-hmm. Ale ta Amerika, to je prostě daleko. Austrálie je dál. To samozřejmě, ale pokud to budeme brát jakoby možnost vzdělání, nejenom v té kuchařině, ale i v té jazykové, tak ta Anglie je za rohem. Anglie je dobrá. Jako první jeho zkušenost se zahraniční nějakou rozumím, prací. Je to blízko, prostě kdyby se cokoliv stalo, tak prostě je to opravdu záležitost 2 hodin a prostě je člověk zpátky a je to v pořádku. Tomu rozumím, navíc všechny věci papírové, administrativní jsou daleko snažší než v Americe. V tom dávám za pravdu. Víte, ale jak se to říkává, že prostě láska ta je taková jakože záležitost, která hory přenáší a že prostě když se člověk zamiluje a cítí na tom svým protějšku, že má nějaký přání, který mu chce splnit. A teď se ptám, jestli prostě váš syn, Patrik, jenom neplní přání své partnerky a prostě jestli to není její nějaký dlouhodobý sen. Takhle si to myslíme my, no, protože on nikdy ambice neměl bydlet někde nebo stěhovat se někam do ciziny. Hmm. A teď to je, no. Jako by se dalo říct, že mu to hodilo se možná i do krámu, no. Jako rád cestuje, to všechno, jasně. To samozřejmě. Ale teď si našel přítelkyni, která je... Skvělá, není na nic špatného. Nicméně přesně to zapadlo tak nějak jako kdyby mu to ten osud přehrál prostě do ruky. No. Víte, teď jste řekl slovo osud. Co když je to opravdu osud? Co když opravdu má žít někde úplně jinde? Má tam naplnit svůj život, svoje štěstí, svoje jistoty? Tak mu to samozřejmě budeme přát. My jenom máme strach teď prostě ten začátek, že opravdu ho známe. Že to nezvládne? Vy se fakt bojíte? Mm-hmm. Nebo se bojíte lítat letadlem do Ameriky? To ne, to není o cestování. To zvládnete? To zvládneme.
Zvládnete. Já třeba lítám jako hrozně nerad. Já po dvou panácích už to jde. Tak to by mě dva panáky nestačily. Na druhé straně vím, že i kdybych si jí dal pět, tak sednu do letadla a je to jako kdybych neměl žádnýho. Protože prostě na to jsem strašpitel. Ale to zvládnete, tu Ameriku. To jenom tam, zpátky. 8 hodin, 8 a půl. Kdyby byl někde dál, tak třeba 10, 12. Tak co, co s tím uděláme? Pozveme Patrika? Budeme se bavit o Patrikovi? Budeme se bavit s ním? To bude asi nejlepší. Řekněte mi, co si slibujete o toho dnešního setkání, protože jste mi napsala, napsala jste mi, mám strach o svýho syna, protože syn se chce odstěhovat do Ameriky. Já jsem si v duchu říkal, tak co s tím musíle budeš dělat, protože prostě dětí, které se chtějí odstěhovat od svých rodičů, je hodně, těch, který do Ameriky je míň, ale je jich dost. Jsou rodiče, kteří jsou strašně smutní, protože se jim děti odstěhují i do takových zemí, o kterých neví vůbec nic. Máme tady dopis od maminky, která si přeje, aby jsme nařídili její dceři, ať se vrátí z Indie. Tak to se nám nedaří. Takže ta Amerika je pořád jako hrozně, hrozně fajn. Navíc tam jdou dobrovolně, jdou tam dva. Když se jim nebude dařit, tak se sem vrátí. Oba dva jsou Češi, takže... No my jsme zjišťovali. Zjišťovali jsme, jak ty věci jsou, jak fungují a Patrika se na ně zeptáme. Patrik přichází. Dobrý den, Patrik. Posaďte se. Dítě velké. Mami. No, ty velký jak táta. Jenom vzrůstem. Jsou si podobní všichni, vy jste si všichni. Jenom vzrůstem, ale jinak je... Ty jsi vlastně takový ťunťa, promiň. Jenom pro rodiče. Jasně. Takže se necítíš být ťunťou? Určitě se necítím být ťunťou. Jsi dospělej? Já si myslím, že ve svých 25 určitě už jsem dospělý. Víš, co je to láska? No vím. Víš. Díky, ani jsem ji poznal, co to je láska. Jasně. Jak dlouho jste spolu? 6 let. Mami. To je strašně dlouho už. Yeah. To je prostě jako... No 6 let jeho první láska, no. No a proč by nemohla být poslední? A víc, když odletí do Ameriky, už tam nikoho jiného nepotká. Ne, proti ani nic nemáme. To, já vím, to, já to není... chápu, vy máte jenom proti té Americe. Ani ne proti Americe, ale proti tomu celému, jakoby bez jako to, informací. Jako to, že chtějí prostě jet pryč. No. Najednou chceme zmizet a bez informací, jasný. Bez rady, bez... Já vím, proč se bojím. Jak to... Protože jednou si Janu vezmeš, budete mít děti a oni budou mít vnoučata daleko, to je celý. Taky, že jo? To jsem zlehčil teďka. Patriku, ty jsi měl vždycky v plánu, jako že se budeš někdy někam stěhovat, jako... Ty jsi kuchař, že jo? Jsem kuchař. Nikdy jsem víceméně nad tím nepřemýšlel, ale od té doby, co jsem s Janou, tak Jana mě tak jakože dal dohromady a ona byla vždycky takhle smýšlela, že bychom jednou mohli vycestovat. Mm-hmm. A teď, když jako s tím přišla, tak jsem ani chvilku neváhal, protože mě tady nic nedrží, nemám žádné závazky. Jo, vás tady. V dnešní době tati, kdykoliv můžete za mnou s mamkou přijet, já budu rád, nebo přijedu a za váma. Ale proč státy jako první zkušenost hned do největší hloubky? Tak v Evropě to je víceméně pořád to samé. Ty státy, to je takový úplně jiný svět, takže a když Jana s tím přišla, tak proč to nevyzkoušet, je to jiný svět. Myslím si, že nám tam bude svědčit. Takže já nechápu, proč máte takový strach o mě. Mi už je 25, není mi 18 čerstvých. To sice je, ale jak je na tom tvoje angličtina? Jako ty se rozhodneš tady ale změnit mami, život? Prostě tam je to, donutí se to naučit, prostě budu tam s lidma mluvícími anglicky. Lidi no. Kamarádi mi říkají, že prostě 2-3 měsíce a budu mluvit skvěle. Ano, prostě, ale proč nezačneš teď rovnou? Protože nějaké základy mám, prostě pár vět a... 5 slov. Domluvím se tam. Tati, minule, když chtěl říct, že táta je dole u auta, tak řekl, že je mrtvý u auta a spustili poplach. Jo, prostě se spletl, chceš, no. Prostě ano. Mám se vrátit do toho Řecka? A v Řecku ano. Jsi chtěl jíst děti? Já bych řekl, že rodiče to strašně zveličujou. Prostě. Já si z toho teďka dělám trošku legraci, ale chtěl bych být fakt ten kuchař, který byl nic. Tak... Nevím, asi bych byl vyděšený.
Tam potom, když se ve státech ti stane něco podobného, ale z druhé strany, že si host něco objedná a ty mu opravdu uvaříš děti, tak není cesta zpátky. To opravdu si o mě myslíte, že jsem tak hloupý? Že by se, že by... Já se nemyslím, já jsem to teď samozřejmě zlehčil, ale to riziko toho, že se ti tam nebude dařit, že se tam něco nepovede, je nepoměrně větší než v Evropě, v anglicky mluvících zemích. Ale a ta možnost návratu a všeho. Já samozřejmě tě znám, tak vím, že jsi výborný kuchař, všechno. Ale na některé věci jsi tak trochu jako flink. Já vím, ale já si myslím, že... A to víš, že ti tohle říkám furt. Janíčka mě tak celkem spravila a prostě já bych řekl, že prostě tam je tam bude držet nad vodou. Jo, a prostě, že mi bude se všem pomáhat. Navíc ona umí výborně anglicky. Ale Janíčka nebude celou dobu s tebou. Ty musíš začít sám od já sebe. Já vím, jo, ale prostě tak, do začátku... Tak půl roku se připrav na to. Ale to si můžu rozmyslit, už v té Americe. To ne, prhás, bum a balím kufry. Ale to tak prostě, jsem mladý, prostě chci to, prostě věřím si na to, že to prostě zvládnu i tu angličtinu, jako já nevidím jediný důvod, proč bychom to neměli zkusit hned, prostě. I když ta moje angličtina, jak jste říkali, máte pravdu, není dokonalá, jsem flink, jak říká táta, ale prostě v té Americe mě to donutí, prostě. Mám i známé, kteří tam prostě jsou a taky beze slova tam jeli a vím, že tam jsou taky československé komunity a navzájem si pomáhají a dodnes tam jsou lidi prostě v komunitě, kteří anglicky neumí ani slovo a žijou tam. To tam ale pak nemusíš. Musím. Jako jestli tam budeš 5-10 let a přijedeš a nebudeš mluvit anglicky, tak... Ale to já jsem neřekl, já jsem jenom řekl, že prostě já se samozřejmě anglicky naučit chci, je to tak jeden z důvodů, proč tam pojedu, ale prostě, že do začátku to tam nebude tak těžké, tak černé, jak vy to vidíte oba. Jo, já si myslím o sobě, že nejsem zase takový jako blbec, že bych se nedokázal naučit. To určitě ne, lidi tě známe, ale peníze nemáš, zajištěný tam nic nemáš, bydlení, práci nic. A jak to chceš nějak, bez peněz? Janíčka je schopná, prostě ta se vším, ta to myslím si všechno bude zařizovat, já jí s tím pomůžu samozřejmě, ale myslím si, že jako neodjedem tam dřív, než to bude mít všechno zajištěný. To je dobrá to, jako normálně. Rodina si konečně říká věci, které si neřekla. Musil tady sedět jako trumpeta. Super. Ale poslouchám, to je hrozně fajn, mně se to líbí. Mám návod na to, jak jít do Ameriky. Já jim říkám svůj názor. Ne, to je v pořádku. Já zase jako dětem fandím. Proč jste neskusili, nebo jaký byl ten nejpádnější argument, že zvolíte v podstatě, když Ameriku. Nebudu používat Austrálii, tak zvolíte nejdražší a nejtěžší možnou variantu hned na začátek? No, ty jsi nikdy nebyl takový, jakoby... Jana si to přála a prostě já jsem s tím souhlasil a prostě já si myslím, že to i nějaký finančně zvládne. Jana mi do začátku pomůže taky, jo. No, tady ale budeš riskovat v podstatě náš vztah, protože tak jako trošku jdeš přes naše rozhodnutí v tuhle chvíli. Je dospělej. Tati, musíš si uvědomit, že mi není 18, je mi 25, není mi 15 ani 18. Je dospělej. To... Nejsem čerstvý, i kdybych byl čerstvý po škole, tak si myslím, že prostě... To by si studoval medicínu. Já myslím v střední škole. Jo tak, no tak to už je dávno. No. To už si ani nepamatuješ. No. A prostě proč ne? Jo, já si myslím, že nemáte být ani jako důvod. Já chápu, jste moji rodiče, máte o mě strach, jsem váš jediný syn, ale prostě já si myslím, že se o sebe postarám a přijedu, jestli se někdy vrátíme. Ježišmarja, teď si řekl tu nejhorší větu, kterou si mohl, protože si vyděsil mámu, tátu, jestli se někdy vrátíme. No nevrátí, no. No tak prostě ne, budu mít minimálně životní zkušenost. To je pravda. Já bych to nebral tak tragicky. Ježiš, máma bude brečet ještě za chvíli. Máme kapesníky. Taky. Nemáme kapesníky, my jsme je nepřinesli. Já mám. Máma má kapesníky. Máma brečí pořád. Máma je připravená, to je dobrý no, host teďka. Jana je starší. Jana je starší, ano. Do koncert. O rok. Taky bych řekl, že je taková rozumnější. Než ty. No, že... no, tak ve vztahu vždycky musí být někdo rozumnější. No jasně. A že mi bude tak jako vést ta Jana. Jo, že prostě... Ale víš, že by si měl být chlap ty, aby si ji vedla, ano, ochraňovala a tak dále. Já jsem takový, že prostě... No, já vím, ťuťa, nebo jak říkám, mám... Já si myslím, že se dokážu o sebe postarat všechno, ale prostě potřebuju ten režim od té ženské, prostě od té přítelkyně, jo. Jo, aby ti dávala... Aby mě vedla, jako... ano, aby mě držela při zemi.
No jo, a potom jako až jednou porodíte děti, tak jako to bude mít na starosti dvě nebo tři děti? Ne, tak to určitě takhle ne. Jako, ne. Tak jsem to nemyslel. Já si myslím, že to mě taky trošičku... Pak už budeš chlap teda, jako jo? Já si myslím, že teď jsem chlap akorát prostě... Čunťa. Ne, já prostě, já nevím. Já si myslím, že prostě potřebuju tu ženskou v životu, aby mě prostě držela nějak... Já tě uklidním, Patriku. Spousta chlapů potřebuje ženu ke svému životu, protože jinak by to byly bačkory, které by nic nezvládly. Oni ty ženy kolikrát fakt suplujou úplně všechno v té rodině. Od vysavače až po kuchyňskou vařečku. Víš, co je vysavač? Vysávám od puberty, jako aby zase to nepřehánějte. Tady jsi měl naposledy pubertu. Včera? Pubertu? Já si myslím, že... Ještě teď? Teď nemám pubertu. Ne, my si děláme z tebe trošku šprťouchlata, ale to je jenom proto, aby maminka neplakala. Mami, nebreč. Nebreč, mami. Tak, Jana. Jak vy jste se seznámili s Janou? No, seznámili jsme se tady v baru, v pražském baru. Že jsem vlastně jsem za ní přišel. Že se ti jako líbila? Líbila se mi hned od začátku. A? Prostě takový ten první pohled, taková víceméně láska na první pohled. Super. A ukouzuje si? No, musím říct, že hned na poprvé ne, protože se tak na mě víceméně tvářila škaredě, tak ale já jsem postupně jako neustával jsem ve snaze a... A zdolal si. Nakonec jsem dostal telefonní číslo, pak jsme si vyšli na večeři do kina a potom nějak roztála. A zamilovala se. Zamilovala se. A je s tebou 6 let. Klape to všechno? Já bych řekl, že jo, jinak bych si nechtěl do Ameriky. Takže tě nechtěla nikdy vyměnit nebo ty? Tak samozřejmě během toho vztahu šestiletého člověk projde nějakými krizemi. Kdy vlastně, jo, já si myslím, že to je přirozené, ty krize. Ale to jsou takové normálně krize, které jako člověk ve vztahu má, ale jako nic jako závažného, že bychom byli na rozchod, to ne. Vůbec, jo. Vždycky takže jsi jí nebyl nevěrný? Ne, nevěrný v životě, abych nebyl v životě nikomu nevěrný. Co když s ní pojedeš do Ameriky a zjistíš v Americe, že se zamiluje do jiného muže? No, já jsem takový... Čunťa? Čunťa nejsem. Já ti to furt pocová, mi se to hrozně líbí, jak to mamča říkala. Jako. Nejsem Čunťa, no asi bych to bral tak, jak to je, protože... Našel jako... bys tam jinou Američanku, jakože? To netvrdím, nevím, co by to se mnou udělal, jestli bych se vrátil nebo ne, ale prostě... Zajímá jako spíš, jak bys s tou Američankou mluvil, nebo jako... Budeš tam chodit třeba do školy, nebo... Tak kdyby už náhodou jsme tam přijeli a rozešli jsme se, tak už si myslím, že už to bude, že se nerozejdem po měsíci a už budu schopný prostě tam samostatně žít, jo, takže to nebude takový problém. Já říkám, já si nemyslím, že jsem takové nemehlo, jak si rodiče myslí, nebo Čunťa. Ale to nikdo neříká. No, mamka s taťkou to říkají furt. Jako. No jo, tak oni tě znají. No, oni jsou takový moc jako ustrašení a bojí se moc přehnaně. Že jsi jedináček a když jsi jedináček, tak já bych se bál taky. Proto jsem mamince říkala, ale je mi 25. Za 5 let 30. A za 10 40 no. A za dalších 10 50, ono to letí. To neznamená, že nebudeš pořád v očích maminky Čunťa. Ale jo, dobrý. Ale prostě už mám víceméně jako taky svůj život. Jo. To je fakt. A kolik to... chceš mít dětí s Janou? Chtěl bych mít dvě děti. To dvě děti. Jo. A narodí se v Americe nebo tady v Česku? Asi v Americe, no. Ty mamice dáváš. Já se to vždycky snažím trošku zachránit. To je taky fajn, zase budou mít jako dvě občanství. Není automaticky. To fajn. Budou děti umět od malička jazyk. To určitě. A s tátou se nedomluví, ale... protože táta ho umět nebude umět. No. Fakt, jsem takový Čunťa. Ale já vím, já si dělám legraci. Máš Janu rád? Miluju Janu. Ona tebe taky, to už jsme si říkali. Já jsem si jistý, že určitě ano. Jste si jistí tou cestou do Ameriky? Ano, pokud si je Jana jistá, tak já jsem si tou cestou jistý taky. A víš všechno o té Americe? Úplně všechno ne. Pozveme si Janu? Pozveme si Janu. Jana je totiž tady, kdybyste to náhodou jakože nevěděli. Mm-hmm. Aby vám vysvětlili tu svoji cestu do té Ameriky, jako vlastně jak se moc milují a jak to tam chtějí celý poznávat a jak tam chtějí bydlet, žít a starat se o sebe a tak dále. No a nic. Jana přichází. Jano. Dobrý den. Čau. No. Kdyby přijela z té Ameriky, už jako typická Američanka. Taková Bette Midler trošku. Za mladá teda.
Jano, tak my se tady tak jako vyhnem. Jste zamilovaná? Ano, jsem zamilovaná. Můžeme si tykat. Jo. Těší mě. Tak. Protože já už tvýmu Čunťovi taky tykám. Hele, je to chlap jako na pravém místě, nebo je to mladý kluk, který potřebuje doopravdy vést, tak jak říkal, potřebuje tu oporu té ženy, která mu dává ten směr a tak dál? No, Patrik není určitě žádný Čunťa. Může být oporou? Ano, pro tebe? Určitě. Pro děti, když se vám narodí třeba někdy nějaký? Já, Patrik je super, určitě může být oporou. Fakt, jo? Já to říkal. Já si to fakt taky o sobě nemyslím, že jsem Čunťa, jo, takže... A dokonce ani moje láska si to nemyslí, takže... No tak jinak by s tebou asi úplně jako, že nebyla, že jo? A tak. Vy si to myslíte, že Čunťa? Proč? Čunťa. Hele, znáte se strašně dlouho jako rodina mezi sebou. No. To je, jako myslím si, že tady není žádný jakože tajemství toho, že by ty vztahy nefungovaly. Já jsem se hrozně smál tomu, když mi máma napsala celou tady tu story, která byla. Potom jsem se poznal paradoxně s Patrikem přes Facebook, potom s tebou, pak jsme se už potkali až s tátou. Táta byl takový jako na okraji tady toho všeho. A vlastně ten dnešní díl, ten děláme s takovým úsměvem, bych teďka si troufá říct, jako s úsměvem. Já vím, že máma je ubrečená, že je smutná. Já jsem ale říkal, že to všechno dobře dopadne. Tím jsem ale nemyslel to, že nepojedou do Ameriky. Že oni tam pojedou. My jsou rozhodnutí, že tam pojedou. Řídíme vizum a jedeme. Fakt. A je to otázka už opravdu jako, že pár týdnů a jsou pryč. Takhle to je. Ale není to taková tragédie, jak to vypadá, protože já to teďka dopovím jenom to, co jsem říkal o všech těch věcech, které jsou spojené s tím, jak jsme se poznali. Protože, a malinko nevím a nerozumím tomu, že si v rodině lidi neříkají věci tak, jak jsou úplně doslova do písmene. A hlavně mami, že se lidi neptají v rodině. To je... Když se ho ptáme po každý večer, co nám to řekl, ale tak, se ho ptáte. Vy se ho ptáte tam? No. Ale vy se neptáte tady. Patrik a Jana se chtějí přestěhovat do Ameriky. Podle toho, co nám řekl, tak prostě se tam chce přestěhovat, žít. Tečka. Patrikovým rodičům se to ale moc nelíbí. On se rozhodl změnit úplně život od základu. On, který neumí 5 slov anglicky. A prostě proč ne? Tak jako trošku jdeš přes naše rozhodnutí. Ať cestuje, ať si jede tady do Anglie. Jasně. Ale proč takhle daleko? Jana si to přála a prostě já jsem s ním souhlasila. Jak dlouho jste spolu? 6 let. Právě aby se vytáhl před ní, tak... Tak chce, no. I prostě chci to, prostě věřím si na to, že to prostě zvládnu i tu angličtinu. Jako já nevidím jediný důvod, proč bychom to neměli zkusit. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Já vím, proč se bojí. Protože jednou si Janu vezmeš, budete mít děti a oni budou mít vnoučata daleko, to je celý. Můžu to vzít úplně z jiného konce, Jano? Můžu se zeptat, jaký jsi měla dětství? No, dětství jsem měla výborný. Bydleli jsme vlastně v Praze s rodiči. Teď bydlím s babičkou. Jasně. Jaká je babička? Tak babička je hodně trpělivá a podporuje mě. Je taková hrozně fajn, že jo? Že vlastně ti supluje mámu, tátu, všechno v hromadě. Máš tam takový nějaký svoje jistoty? Ano, vždycky je kam se vrátit. A na druhé straně má strašně ráda Patrika. Můžu se zeptat na povolání tatínka? Tatínek je vědec, úspěšný. Vědecký pracovník. A maminka? Maminka vlastní vyhlášenou restauraci v Americe. Cože? Takže vlastně my až odjedeme, už jsme domluvení oba přes Skype s rodiči, že vlastně tam pojedeme. Rodiči nám ze začátku hodně pomůžou. Vlastně Patrik bude pracovat u mý mamči. Jsem říkal, že
Já jsem říkal, že Jana mi pomůže jednak finančně. Že Jana ti pomůže, ale že už máš zaměstnání tam. Ale se divíš, když vy s tou Janou vůbec nekomunikujete. Ty jí říkáš, že Janu máš ráda a vůbec no, nemůže takových věcí. Ale tak jako ty seš můj syn, tak se ptám tebe, ale jak bude s tvým životem. Já jsem říkal, že, tam že Jana mi pomůže, jo. No, že pomůže, ano, jako slovo pomůže. A nechtěli jsme může to. Může být šikovná, umí anglicky, ale jakože... Umí velice dobře anglicky. Takhle tady vlastně, až my odjedeme, tak Patrik se opravdu do toho dostane. Je to vlastně otázka času a ani vlastně ten jazyk nepotřebuje do začátku. Protože moji rodiče vlastně mluví taky česky, takže když se na něj spojíme, budem takže to bylo v pohodě. Budeme to mít v Americe. Takže ti řeknou, že děti ne, že kuřata, jo. No, ale je to jenom o té komunikaci. Já se k tomu malinko vrátím. To je právě to, že lidi spolu nemluví doma. Já to tady říkám už vlastně víc než rok. Mluvte spolu a nemusíte chodit do nebezpečných vztahů. A bude to úplně super. A stačilo jenom málo. Já jsem se Jany ptal, proč se o tom nemluví tak nějak jako veřejně. Ona říkala, já to chápu, že jsou věci, kterými se nechce chlubit, protože lidé jsou závistiví a tak dál, ale že kdo se jí zeptá, tak se jí prostě zeptá a ona odpoví. A já se teďka usmívám celou dobu jenom z toho důvodu, že já jsem říkal, Jano, a co tam v té Americe budete dělat? U koho budete bydlet? No, to jsme to byly se moje první celou otázky. Dobu. Ano, a Jana mi odpověděla doma u rodičů. No. My máme ještě vlastně zahradní domek, tam jsou tři ložnice, takže to nám bude stačit v pohodě. Stačí vám jedna ložnice. Každý den jiná. Jo, pozor, Američan se přihlásil. Každý den jiná. Zapomeň, že nejsou tvoje ty ložnice. Takže my vlastně budeme u rodičů a opravdu máme slíbeno, že nám hodně pomůžou. A vlastně budu pracovat u mámy od Jany v restauraci jako kuchař, jo? Takže to je taky velká pomoc. To no a proč nám to říkáš teď? Protože jste se neptali? Ptali, jeho jsme se ptali pořád. Ale jak? Jenom jste se ptali, co tam budeš dělat. No, tak to jste se zeptal Jany a dostal jste odpověď. Já jsem se zeptal Jany, co tam budou dělat a kde budou bydlet. To byla taková podvojná otázka. Proč vy taky trošku nekomunikujete s tou Janou, jak se má cítit? Jak ona se cítí, jak by byla cizí člověk v té rodině úplně. Ale to je teďka vám ťuťa hubuje. No jo. Maminko, jste klidná? Klidnější. Určitě. Takže my až vlastně se potom osamostatníme, tak přijedete a budete vy v tom zahradním domku. Třeba. Na ruchu. Já ale zahradníka dělat nechci. No, to je hezký. To já si myslím, šoku. No. Já si myslím, že to je hezký šok. Už byste měli začít šetřit na letenky. Tak. No to bude, to jenom, zaplatí mladej za trest. Bude dobrý, úspěšný kuchař a určitě to zvládne. Já se chci zeptat ještě, Jany, maminka s tatínkem jsou tam 10 let? 10 let říkala, tam 10 let. To už je docela dlouhá doba i pro to zázemí. Oni jsou tam docela vážení. Maminka, protože opravdu vybudovala skvělou restauraci. Táta, ten se podílí fakt na výzkumech, kdy je užitečný pro mnoho lidí. To je ve zdravotnickém sektoru, jestli se nepletu. Uvažují o tom, že se vrátí sem do Čech, nebo už ne? Takhle se oni vlastně odjeli, když já jsem ještě byla na střední, takže proto já zůstala u babičky a mě to tam jako by láká zpátky. Jasně. Jsem tam jezdila třeba na prázdniny a když jsem vlastně potkala Patrika a říkám, že prostě odcestujem za nima. Že tam to zázemí fakt máme, že tam nejedem prostě na vlastní pěst. Určitě, souhlasím. No, za mě je to tak, že samozřejmě vám popřeju hodně štěstí, protože já jsem toho názoru, že mladí lidé, pokud se tak cítí, tak mají opravdu jít do světa, protože vrátit se domů k těm nejbližším mohou vždycky. Ty zkušenosti venku jsou úplně jiný a podmínky žití jsou taky jiný. Přesně. Na druhé straně nezapomeňte na to, že doma je doma, že jsou tady rodiče, protože a doma je tady. Prostě maminka ta probrečí spousty kapesníků. A táta nebude mít komu hubovat, takže to je to důležité. A nezapomeňte, že až jednou budete mít děti, tak máte ještě babičku, dědečka tady v Česku. A je tady hezky taky. Máma zas brečí. Mě se bude taky stýskat, samozřejmě, jsou to moji rodiče, vychovali mi, dali, mamka mi dal život, že? Takže taky mi budou chybět a budu na ně myslet. A taky budu chtít, ať se navštěvujeme i přes to všechno.
Aspoň přes Skype, že jo? Celkově jako... Já vím, já si dělám legraci. Každý večer v 7. Když nebudu vařit v restauraci děti, tak... Hodně štěstí. Děkuju. Hodně štěstí. Taky hodně štěstí, Patriku. Hodně štěstí. No a mámo, úsměv. Úsměv. Děkuju. Fakt, děkuju. Fakt hodně štěstí. Tak jo, děkuju. Třeba jednou brzy dědeček. Stěhování. Stěhování, to by se dalo říct jedním slovem u těchto mladých lidí. A já si myslím, že takové stěhování vlastně pro život rodiny vůbec nic neznamená, protože důležitý je, jestli tu rodinu a ty nejbližší máte v srdci. Mějte se hezky. Děkujeme.